Já vás zdravím, tady Ferin a vítejte u dalšího videa. Slunce, naše domovská hvězda, která nám každodenně dává teplo a světlo. Jakou má barvu? No to je přece jednoduché, žlutou. Ale co když ne? Pojďme se na to v dnešním videu podívat. Ale ještě předtím budu moc rád, když dáte odběr, protože většina mých fanoušků ten odběr ještě nemá a už se blížíme tisícovce. Díky a jdeme na to. K tomu, proč má slunce takovou barvu, jakou má, se musíme nejdřív podívat na to, jak vlastně funguje. Každá hvězda, včetně našeho slunce, produkuje obrovské množství energie prostřednictvím jaderné fúze a každou sekundu tak přemění 560 milionů tun vodíku na helium. Během toho uvolní 3,8 x 10 na 26 joulu energie, to je opravdu hodně. Všechna tato energie se uvolňuje elektromagnetickými vlnami o vlnové délce 2 nanometry až 10 metrů. A v této škale se nachází i viditelné světlo, díky kterému právě slunce svítí. Světlo, které vyzařuje slunce a vidíme i my, je tedy ze všech barev a to znamená, že naše hvězda svítí bílou barvou. Že je slunce bílé, respektive že i lidské oko vidí bíle, lze potvrdit i z vesmíru. Problém ale nastává, když sluneční paprsky narazí na naši atmosféru. Ta totiž většinu takového záření odrazí, nebo v případě ozonosféry a UV záření pohltí. A to zbývající bílé světlo se díky Rayleighovu rozptylu molekul plynu rozptýlí a zde nastává ta magie. Světlo kratší vlnové délky, tedy modrá až fialová, se rozptýlí lépe a to je příčinou modré oblohy. Na druhou stranu oranžová až červená se rozptýlí hůře a proto letí ze slunce přímo do vašeho oka. Nejreálnější obrazek slunce tedy nastává v poledne, když je sluníčko úplně nahoře a jeho paprsky procházejí nejtenčí vrstvou atmosféry. Naopak, když se přiblíží obzoru, začne více oranžovět v důsledku tlustší atmosféry a ze stejného důvodu může vypadat větší nebo zdeformované. A toto tvrzení se nám potvrdí, jestliže zavítáme na jiné planety sluneční soustavy. Tady můžeme vidět, že má kvůli jinému složení atmosféry slunce jiné barvy. Dnes má slunce barvu bílou, ovšem za pár miliard let se mnohonásobně, konkrétně 200x větší a stane se z něj rudý obr. Tehdy už bude pohlcen Merkur, Venuše i bohužel naše Země. V tu chvíli začne doopravdy žloutnout, oranžovět a červenat. Následně se rozpadne na planetární mlhovinu a bílého trpaslíka. To bude mít krásně světle modrou barvu. Ovšem slunce není jedinou hvězdou vesmíru, kromě jeho je tam taky asi tolik dalších. A každá může mít jinou barvu. Tato barva záleží na povrchové teplotě. Slunce má asi 6000 Kelvinů nebo 5700 stupňů Celsia. Ale třeba taková Betelgeuse má pouhých 3500 Kelvinů, proto je oranžovější. Máme tu ale i druhý extrém a to hvězdu Rigel, modrého veleobra s teplotou 11000 Kelvina. Na řadu tedy přichází otázka, proč my tyto hvězdy vidíme pouze bílé? Za to mohou už pouze naše oči. Ty se skládají ze dvou typů buněk, tyčinek a čípků. A jsou to právě tyčinky, které nám umožňují vidět i ve velmi slabě osvětleném prostředí. Tyto buňky ovšem nedokáží rozeznat barvy, proto ve tmě nevidíme barvy a proto vidíme hvězdy pouze jako bílé tečky. A jsme opět na konci dnešního videa. Pokud se vám líbilo, budu moc rád za like a pokud ještě nemáte, tak i odběr. Moc mi to pomůže. Já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, tentokrát v úterý 22. února. A zatím, čau!